Dobrý večer. Válečné konflikty, lidské utrpení, násilí. To vše bylo součástí jeho práce. Viděl přímo do tváře nepříteli. Bojoval a zasahoval se zbraní v ruce. Protivníka ale dokázal zneškodnit i bez jediného výstřelu. Musel se vyrovnat se smrtí kamarádů. Během 15 let služby v cizinecké legii se účastnil misí v Sarajevu, Kosovu, Mostaru, Makedonii či v centrální Africe. Bojoval, ale i zachraňoval. Teď už je pár let doma a své zkušenosti předává dalším. Bývalý legionář Stanislav Gazdík, hezký večer. Hezký večer. Pane Gazdíku, vy jste se do cizinecké legie přihlásil, dostal v roce 1991, tedy 2 roky po revoluci, a pokud dobře počítám, tak vám bylo 21 let. Ano. Proč padlo tohleto rozhodnutí? Tak můžu říct, že vlastně aniž bych viděl, tak od 15 let, když přišli náboráři do školy, vlastně výběr povolání, tak byly tam samozřejmě různé. Já jsem vlastně pocházím ze severní Moravy, z Ostravy, městečko Orlová. A přišli do školy a byli tam vojáci, horníci převážně, protože to je hornická oblast. Takže táta byl horník, byli tam vojáci anebo nějaké ocelové konstrukce, hutní montáže. Já když jsem si vybral, jako říkal jsem, že budu jak táta horník, tak jsem přišel domů a nadšeně jsem sdělil, že budu jako táta horník, tak táta odešel, vrátil se za 5 minut a říkal, Stano, pojď se mnou jakoby do koupelny. Tak jsem šel, plná vana, táta kouká na mě a říká, vyber si, buď tě utopím, nebo si vybereš jiné povolání. Jsem se na něj koukal, jsem myslel, to myslíš vážně, naprosto. Takže přišli náboráři, tak jsem říkal, horníkem už být nechci a půjdu asi k hutním montážím. Protože já jsem chtěl jít k armádě, zrovinka byl nábor na pilota vrtulníku a zrovinka tak se jakoby, že mě vzali, ale potom říká, že bylo málo klientů nebo zájemců, takže jakoby ta škola zrovna byla zavřena. Takže zbyly hutní montáže a odešel jsem do hutní montáží. Pak jsem odešel na vojnu, byl jsem u průzkumáku v Prešově na podůstojnické škole a pak jsme byli převoleni do Žadce. Vojna mě docela bavila, měl jsem docela dobrý úspěchy, výsledky. Armáda mě přitahovala, uniformy se mi líbily. A co dál? Skončil jsem vojnu a teď si říkám, armáda mě jakoby nechtěla, protože tam byly nějaké administrativní nezhody, nástupní termín a tak dále, tak dále. A viděl jsem jeden článek v novinách, jak cizinecká legie, speciální jednotka cizinecké legie odjíždí do Kuvajtu, do války v Perském zálivu v 91. roce. Tak jsem si řekl, cizinecká legie, speciální jednotky, výsadkáři, tam chci jít. A co vás na tomhle tom všem tak láká? Myslíte si, že už od dětství jste měl nějak sklony nebo předpoklady k tomu jít do boje, prát se? Oni kluci se často perou, ale já si myslím, že to v tom člověku nějak musí být, že chce jít do toho fyzického střetu. Určitě. Já jsem byl zase úplná jako opačná strana. Já jsem byl strašný kliďas, já jsem se skoro nikde nepral. Většinou, protože jsem byl malej, tak většinou, když se mi stalo, tak jsem spíš dostal přes pusu. A potom, jak jsem byl starší, tak už mi to i začalo vadit. Jo? Že jakoby člověk je takový menšího zrůstu, ti velcí si vždycky jakoby dovolují, tak se začal trošku dělat bojové sporty. Začínali jsme s karatem, jo? Taky jsem něco rychle jakoby docil tady v této sportovním jakoby disciplíně. A člověk to má v sobě, ale neví o tom. To znamená, že já říkám, každý má svýho nějakého ducha, akorát ho musí jakoby správně nějak probudit, aby on mu řekl vlastně, kterým směrem má jít. A když se nad tím zamyslíte, tak je to, dejme tomu, adrenalin, který vás na tom láká, nebo je to třeba i taková ta filozofická stránka věci, já si myslím, jít, bojovat na té správné straně? Já si myslím, že spíš ta druhá věc, ta filozofie. Jo? Protože já si říkám, i v dnešní době ublížit někomu není problém. Jo, to znamená dát někomu ráno a tak, ale radši jakoby od toho ustoupit, říct, dobře, máš, nemáš pravdu, ale nehledat konflikty, nežít za každou cenu toho konfliktu. Armáda, co jsem, teď to říkám z jiného hlediska, protože jsem to prožil, zažil, byl jsem v těžkých misích a v těžkém prostředí a můžu říct, že vlastně všechny, skoro všechny armády jsou jako pingpongové míčky. Protože jsou vždycky dvě strany, které si řeší problémy a ty externisti jsou tam nastaveni jenom mezi ně. A vlastně většinou to dopadne tak, že uprostřed tam to je nejhorší, protože oni chytají z obou dvou stran. Není to ani na jedné straně, ani na druhé straně, protože politicky to není jakoby korektní. Takže jsme většinou uprostřed, to se nám stalo, jak jsme byli modré přilby v Sarajevu a opravdu jsme se cítili jako pingpongové míčky. Pojďme ještě tedy k tomu, jak jste se dostal vůbec k té cizinecké legii, tedy co je potřeba, jaké jste musel mít předpoklady, bylo to těžké?
Tak já jsem měl to štěstí, můžu říct, že jsem pracoval s jedným člověkem u hutní montáži, který vždycky seděl ve skladě a měl tam takové obrázky. A já jsem potom začal se jakoby trošku o tom zajímat. A jsem říkal, prosím vás, co to je ten pán, jakoby ta uniforma, ta červená stuha? On vždycky seděl a říkal, no, to ti řeknu, až budu chtít. Vždycky takový tvrdý byl, takový to. A jednou jsme hráli, jsme měli takový jakoby mejdán, hráli jsme fotbal a tomu pánovi bylo Josef se mnou, mu bylo asi 71 let. A já jsem byl, závodně jsem hrával fotbal, jsem hrával za divizi, že, za Doubravu. A ten vždycky mi jakoby dal takové, jak se říká, bez míče, mi sebral obě nohy a říkal, tak se hraje fotbal v legích. Nebo takový takový správný tvrdý chlap. A já jsem říkal, to je nějaký blázen, co se děje? A jakoby mohl jsem se ho ptát, jak to tam bylo a co to. A já jsem říkal, jsem se ho zeptal jenom na jedno. Říkám, jsou tam paragáni? On říkal, proč to chceš vědět? Já říkám, jen tak mě to zajímá. On říkal, jsou. A říkám, jaký je rozdíl mezi paragány a ostatními? Jsou stále vepředu. A říkám, to se mi líbí. A navíc jsem se ho neptal. Ale vím, že on byl vlastně 13 let, potom přijel domů na opušťák a vlastně ho zavřeli, protože byla vlastně paragraf, který zakázána služba v cizí armádě. To potkalo i vás, vy jste taky. To vlastně potkalo i mě, ale ten paragraf už jakoby si byl je zrušen a já jsem jenom francouzský občan, takže jakoby na mě se to nestavuje, ale stahovalo se to, pokud jsem odešel. Že? A vím, že prostě opožděně, že mi ještě, než jsem odjel, tak mi ještě s chutí sdělil, že vlastně mu schválili jakoby důchod, že on vlastně byl 13 let, nebyl 15 let, takže neměl ani tu rentu. Pojďme tedy k tomu, jak jste se tam dostali, jaký je ten přijímač, jaké testy jste musel zvládnout? Takže cesta byla zjistit si, kde jsou nějaký náborové centra. Náborové centra jsou vlastně v každém velkém městě. A ředitelství se nachází na jihu u Marseille, vlastně je to 16 km od Marseille, směrem na východ, jmenuje se to městečko Aubagne. Tam je vlastně ředitelství, člověk může přijet buď tam, nebo do velkého města, tam je stejně potom stažen do toho ředitelství. Teď to řeknu trošku jinak, protože my jsme tam byli měsíc a teď přijímač jakoby urychlený, přijímač výběrové řízení, jo, trvá to týden. Tam člověk vlastně má 5 základních bodů, je to zdravotní, fyzická, psychická a pak tam jsou pohovory. No, tomu se říká jakoby bezpečnostní složky, ale všichni ví, že se tomu říká gestapo, protože tam jsou výslechy, jaký člověk je, s čím přišel, jaký má problémy, jestli je pozitivní, jestli je schopen se zařadit, začlenit do řad cizinecké legie a tak dále. To jsou jakoby důkladné prověrky, protože já jsem poslední 3 roky tam dělal, takže vím, o čem to je. Právě u toho gestapa, které přijímá. Takže člověk, když je vybrán, když projde vlastně tím druhým gestapem, tak vlastně ví, že už je vybrán a jede do přijímače, do městečka Castelnaudary, to je zase na západě, u španělských hranic, trošku výš. A tam už začínáte učit všechno, co potřebujete. A tam je přijímač, který trvá 4 měsíce. Jo? A tam tedy jste začal být paragánem? Ne, ještě ne. Ještě to je jenom základní přijímač, všeobecný. Takže tam se učí co? Tam se učí francouzský jazyk, protože oficiální jazyk je jenom francouzský jazyk. A co se týče boje? A boje, taktika, tam většinou pochodovat, zpívat, disciplína. No, základní prvky jakoby té cizinecké legie. A ve chvíli, kdy jste se dostal odtamtud, tak? Tak potom člověk se vrátí zase na to ředitelství a teď na základě svých úspěchů, jakoby pořadí, jak byl umístěn, tak si vybíral, mohl si vybrat, když byl dobře umístěn. Já jsem skončil do 10. místa, takže jsem si ještě mohl vybrat. A právě jsem si vybral druhý rep, to je vlastně výsadkový pluk, který sídlí na Korzice. A tam jsme byli vybráni jenom 4. A přišli jsme na Korziku a zase měsíční přijímač na seskoky, příprava a tak dále. A už ta bojová příprava, která potom nás rozdělí na ty bojové roty. S jakými lidmi jste se tam potkal? Traduje se, že do legií jdou často lidé, kteří mají nějaký vroubek nebo násilnickou povahu, že tedy když mají nějaký vroubek, že se tam v podstatě schovají. Můžete to potvrdit nebo vyvrátit? Já spíš vlastně od té doby, co jsem se vrátil, tak pracuji tak trošku jako ambasádor pro cizineckou legii. Nemusím, ale prostě chci, aby i veřejnost věděla, protože co si budeme povídat. Povídá se, že sousedí mezi sebou se mlátěj a nemusí to být pravda. Jo? Takže hodně lidí na legii nadává, ale neví vůbec ty pravá fakta. Já jsem tam byl 15 let, takže můžu říct, že kdysi to bylo možno. Tohle, jo? Agresivní člověk neboli člověk, který měl třeba nějaké násilnické ublížení i vraždu, mohl se schovat. Ale v dnešní době, že jsem tam dělal, ty bezpečnostní složky spolupracujeme s Interpolem a všema bezpečnostníma složkama a spíš získáváme informace, které nám tomu systému pomohou odhalit
další návažné nebo závažné věci. To znamená, že ty lidi jsou strašně hodně lustrovaní a i kdyby v průběhu celé kariéry, znám hodně případů, po 12 letech člověk musel buď utíct, anebo byl vydán do země, jakoby vyřešit si svůj problém. Takže v dnešní době už to není možné. Když jste tedy absolvoval ten výcvik, tak potom jste přišel do ostré akce. Jaké byly ty pocity úplně první? Může vůbec být nějaký výcvik, který opravdu připraví na ostrý boj, anebo už je to potom něco jiného a setkáváte se tam s věcmi, které jste nečekal? Já si myslím, že právě, a můžu to, jakoby teď je dobrý, protože na to koukám zpětně. Takže můžu potvrdit, že cizinecká legie i v dnešní době je jedna z mála armád, která je na tom dobře, že má dobrou disciplínu. Co si budeme povídat, když já jsem byl v armádě, bylo to jiný, než to je dneska. Jsou tam úplně jiné aspekty, i u nás, kdy si byla šikana a tak dál, jakoby staří, že jo, mazáci a mladí. V dnešní době už to není možné, protože právní afekty a tak dál, jo, ty aspekty, že každý si stěžuje, že má právo na to a na to, tak je to spíš taková mateřská školka než vojna. Jo, a to postihli všechny armády, úplně všechny, celosvětově, protože mám kamarády v amerických armádách a různě. A tím, že disciplína má svý tradice a dbá na to, to znamená, že jsme jakoby výš než ti ostatní. Nedotklo se nás to tolik, ale dotklo se to úplně stejně jako ostatní armády. A s tou bojovou misí já jsem skončil vlastně přijímač v repu u výsadku a týden na to jsem se ocitl v Africe. Jo, a jsem byl poprvé v Africe, poprvé jsem viděl černé lidi, že to bylo takový to. A vlastně po měsíci jsme byli ještě na výcviku komanda na Artapláži a vlastně po měsíci už se tam začali stahovat rebelové a už tam byly nějaké problémy. A už jsme byli jakoby v ostrý akci. A co jsem chtěl říct, že vlastně když ta cizinecká legie má tak tvrdý výcvik, tak člověk prostě je jak robot. Přemýšlí, ale robot, který přemýšlí, ne který jenom. A když je člověk mladý, tak vlastně přemýšlet musí, ale stejně tak míní to nemusí, protože má rozkazy. Takže plní rozkazy. Takže vy jste musel i střílet samozřejmě. Samozřejmě, když byl rozkaz střílet, tak se střílelo. Tak a v tuhle tu chvíli tedy u vás nastartuje to, že jste jakoby robot. Nepřemýšlíte nad tím, že byste to nemusel udělat, dejme tomu, ale snažíte se splnit rozkaz. Přesně tak. Já to řeknu teď trošku, co bylo, se mě dotklo strašně hodně citově. To, když jsme byli v Sarajevu na letišti, tak jsme tam byli vlastně jako modré přelby, že poprvé cizinecká legie vystoupila jako modré přelby. A měli jsme noční službu. A vlastně letiště bylo udělané tak, že z jedné strany, jakoby z obou stran bylo albánský a jakoby uprostřed bylo srbský. A Srbové vlastně zakázali Albáncům je přecházet přes letiště, přes tarmak. A my jsme ty lidi museli chytat vždycky z jedné strany převázet na druhou. První kontakt s mrtvým člověkem byl na druhou službu, co jsem měl večerní. Člověk 71 let, nepříjemný, že jo, prostřelená hlava. Člověk si říká, mladý jsem byl 21, že jo, 22 let. A si říkám, co to je za svět? Proč to je tak? A prostě pak jsem měl to, že dotklo se mi to hodně. A říkám, otvíral jsem trapy, že jo, z transportéru a říkám, všichni špatní duchové, běžte pryč, to se nemůže stát. A pak, když jsme sbírali za tu službu třeba 6 nebo 10 mrtvých a převáželi jsme a kamarádi tam byli postřeleni a tak dále, tak si říká člověk, že prostě dostane se na tu notu toho špatného světa. Ale zvykne se na to, protože někdo říká, že se na to nikdy nezvykne a jiní zase tvrdí, že člověk otupí. Já bych použil jiné slovo. Neřeknu zvyknout, ale přizpůsobí se. Přizpůsobí se tomu jakoby špatnému světu. To znamená, že co bylo pro nás nejhorší, že my jako modré přelby jsme byli, můžu říct, 2 měsíce pod plnou palbou. Nemohli jsme ani opětovat. My jsme měli jeden transportér a vždycky, když jsme zavírali ty dveře zadní, tak jeden transportér měl 78 zásahů v zadních dveřích. Oni to dělají na schvál, že prostě vystřelili, že jo. Mně se kolikrát stalo, zavřel jsem dveře, cink, a vlastně to bylo přímo na moji hlavu. Kdybych to o sekundu, jo, to je jenom otázka času, několikrát to bylo. A potom jsme si řekli, když oni střílí po nás, tak jsme dostali rozkazy, že můžeme opětovat palbu. A pak už člověk neřeší, on si chránil, chránili jsme si naše životy. Neberete to jako pomstu, není tam žádný takovýhle pocit, vůbec, je tam vůbec. Opravdu ta Tam jde prostě ochrana. Se dostat z té ochrany hlavně těch lidí, protože ti lidi byli... Sebezáchovy zřejmě. Přesně, my jsme třeba, ty lidi tam chodili pravidelně, a to byly třeba něco jak moje babička, 70-leté paní, které se plazí, aby dostali nějaký chleba z jedné strany na druhou, protože v Sarajevu nebylo žádná strava, tak bylo to tam strašně těžké, takže oni kvůli to nosili stravu a tak dál. A my jsme jim vlastně jakoby pomáhali, ale nemohli jsme jim pomáhat, protože by to bylo nekorektní. Že?
Takže člověk trpěl tady v tom, že koukal, jak ten svět je špatný, co se vlastně děje. A zase říkám, jsme jako pingpongové míček, protože my nemůžeme říct, tak pojď, my tě tam odvezem. Protože jsme byli pod kontrolou a musíme říct, bohužel, musíte je naspátek. Nebo běžte tam tudy, tam nikdo není, tam můžete projít, ale bacha, střílí se tam. Takže vy máte pocit, nebo víte, nebo jste přesvědčen o tom, že na nějakého nevinného člověka jste nevystřelil za celou tu dobu, že to byli všechno lidé, kteří tedy šli do boje? V dnešní, vlastně i od samého začátku, když já jsem sloužil, tak vlastně celou dobu jsme měli i sebou nějakého moderátora, prostě nějaký člověk nezávazný, který vlastně sledoval, co se tam děje. Mm-hmm. Jo, a on vlastně, kdyby jsme udělali nějakou chybu, tak to bylo vlastně automaticky politická nějaká nekorektní účast a už to bylo špatné. Takže člověk za to trpěl. Stalo se, že člověk třeba vybouchnul, udělal chybu, ale hned za to zaplatil. Že byl degradován a šel do vězení. Vy jste tady zmínil Sarajevo. Tak navenek se to zdá, že to bylo zřejmě, jeden z nejhorších konfliktů. Bylo to tak i z vašeho pohledu? Protože tam bylo hodně mrtvých, jak z cizí strany, jakoby těch účastníků v té válce. Zemřel mi tam i můj kamarád, že Rasťo Benko, Slovák, kterého nedávno jsem potkal, jeho dobrého kamaráda a tak dál. Takže to bylo, jakoby člověk nebyl zvyklý tady s tím ztrácet kamarády, vidět tolik jakoby agresivity v tom dnešním světě. A to mi jakoby na začátku dělalo problémy. Jako si říkám, kde jsem? Ale pak člověk vlastně získají ten druhý aspekt, to znamená, že jsme vyjížděli do terénu, dávali jsme těm lidem vodu, dávali jsme těm lidem nějaké jídlo, protože oni by si sami to nemohli nějak zajistit. Takže tam byla zase ta pozitivní stránka, že jsme si říkali, kdyby jsme tam nebyli, tak ti lidi by to nepřežili. Takže to nás vlastně potlačilo k tomu, že děláme tu věc jakoby správně a dobře. A ještě ohledně toho střílení, je čas v tu chvíli přemýšlet nad tím, jak zareagovat, a je vůbec jiná možnost někdy, než vystřelit, když se tedy tváří v tvář nepříteli? No, určitě je možnost nevystřelit, to jsem si taky mohl zažít na vlastní kůži, ale to přeskočím až do 96. nebo 5. To si přesně nespomínám, když jsme chytli vlastně teroristické centrum Duzina a bylo tam vlastně výcvikové centrum teroristů a my jsme vlastně zajeli 12 zajeců. A já jsem byl vlastně první, jsem vstoupil do té budovy a měl jsem dva proti sobě a jsem pacifikoval bez výstřelu. Vy už jste pár let tady. Máte nějaké šrámy na duši nebo noční můry? Vrací se vám to, nebo se vám to podařilo uzavřít tuhletu epizodu života a jste teď v klidu, v míru? Já si myslím, že jsem celou dobu byl a říkal, že jde udělat to, že když jsem v práci, tak jsem v práci. A když jsem z uniformy ven, tak vlastně nemyslím na to, že jsem voják. Takhle vy jste byl v té uniformě 15 let. Je, ale říkám, když se mi podařilo, že jsem přijel třeba domů, nebo byl jsem na dovolení a kluci... Tak jste si to ostřihl. A kluci si třeba povídali, je, Legie, to musí být super. A já jsem si tak na ně koukal, jsem si říkal sám, to musí být super, v Legii tam bych šel taky. Já jsem prostě dokázal prostě úplně vypnout. A můžu říct, že hodně kamarádům se tohle nepodařilo a mají právě tyhle černý moury a chmury, já nevím, jak to nazvat. Ale já prostě jsem tak uzavřený, že to, co jsem dělal, si myslím, poctivě, snažil jsem se něco získat, něco dokázat. A když to řeknu, že jel jsem 15 let naplno a vlastně po 15 letech jsem si řekl, většina lidí, když něco dělá jakoby v tom militantním světě, by chtělo asi těch 5 základních bodů. Je cvičit. Když cvičím, chtěl bych jít do akce, protože znám hodně vojáků, kteří mají 30 let služby a nebyli nikdy v akci, nestříleli. Takže cvičím, trénuji, jdu do akce. Když přijdu z akce, tak bych chtěl mít nějaký medál, jako to se má nějaké rekomozit, to vypadá dobře, protože prázdná uniforma je taková smutná uniforma, když je tam toho hodně, tak je to hezčí. Když mám ty medaile, tak bych je chtěl někomu ukázat, to znamená nějaký ty defilády. Já jsem pochodil 3x na Champs-Élysées, že 14. července, taky to bylo hezký. A když se člověku podaří to zhrnout do jednoho spisu, neboli já, když jsem vydal knihu 15 let v cizinecké legii, tak si myslím, že ta kariéra je plně naplněná a člověk může to dát jenom do vitrinky, zamknout klíčkem a říct si, jsem naplněný.
a začínám nový život. Vy jste ho začal, ten nový život, před několika lety a založil jste si firmu, která zastřešuje kurzy šité na míru různým zákazníkům v oblasti profesní sebeobrany. Kdo jsou tedy vaši zákazníci nebo klienti? Jsou to, dejme tomu, nějaké zaměstnanci nějakých firem nebo vojska, kde to potřebují a mohou to být tedy naprostí lajci, začátečníci? Tak já vlastně, co jsem se vrátil, tak než jsem se vrátil, už jsem připravil trošku svůj příchod do civilního života, tak jsem založil vlastně firmu, tenkrát to byla Opération Défense Group od IG. A bylo to vlastně, že jsem dělal na zakázky. Kdo si mě najmul, tak já mám vlastně 5 skupin, to je policie, armáda, bezpečnostní složky, civilní sektor a ostatní. A jezdil jsem po světě, byl jsem v Americe, v Portugalsku, ve Španělsku, v Hongkongu. Prostě jezdil jsem po světě a jezdím po světě nadále a cvičím speciální jednotky, bezpečnostní složky, civilní sektor, obyčejné lidi. Teď, co se nám podařilo, tak se společníkama MMA vlastně na Václavské náměstí v Praze jsme založili teď Akademii bojových sportů, která je pod značkou Pro Defense IAODG a vlastně je to pro úplně všechny. Jo? Ale já ještě v průběhu třeba školím bezpečnostní složky, hodně jezdíme ještě do zahraničí cvičit policejní jednotky. Teď jsem byl pozvaný do Polska na sjezd speciálního výcviku speciálních jednotek, protože já jsem tam cvičil ochranku policejní, prezidentskou i v republice, v Hongkongu taky. Takže jakoby jezdíme po světě a bych chtěl říct, že snažíme se to dělat profesionálně, protože ty zkušenosti, to know-how z toho terénu máme. Máme o to zájem, lidi to chcou, protože oni si řeknou, ti kluci tam byli, takže vlastně urychlujeme vývoj jedincům. To znamená, že já taky jsem, když jsem byl v speciálních jednotkách, tak jsem hledal něco, co je mi dáno, jakoby pro mě použitelný, ale aby to bylo jednoduché, aby to nebylo komplikované. A můžu říct, že třeba když jsem u speciálních jednotek byl, tak třeba nějaké sportovní jakoby činnosti, sporty byly absolutně neadaptováno do toho terénu, tak jsem musel hledat něco, co mi to jakoby naplní. To jsem našel a právě teď to propaguji. A lidi si to chválí, takže... A není to tedy pouze o té sebeobraně, je to tak nějak komplexní, o psychice, i tyhle ty přesně, věci přesně, předáváte? Přesně. Tam je důležitá, třeba teď jsem 2 roky školil bezpečnostní firmy, kde vlastně jsme měli i dotaci z Evropské unie a tam vlastně, co si budeme povídat, kluci se nemůžou mlátit. Mají stejné paragrafy jako každý civilní občan, ale je to, že prostě musí prvně ten psychický, komunikativní, psychický faktor a teprve až dojde na nějaký fyzický, na nějakou fyzickou výměnu, tak aby se s tím dokázal nějak jakoby poprát, aby neublížil na zdraví, protože používám hodně, to jsem taky přitáhnul tady do republiky, co většinou sportu ani jiných disciplín není, je teorie kontroly síly, použití síly, kolik dát jakoby té agresivní osobě, aby ho zastavil, aby ho kontroloval, ne abych mu ublížil. Že co si budeme povídat, všichni máme stejné paragrafy. Vy máte taky pobočku v Brně a pokud bych já sem přišla jako žena, jako člověk, který se nikdy s tímhletím nesetkal, nebojoval, taky se něco naučím. Určitě. Pobočky teď vlastně rozrůstáme. Je velká pobočka tady v Brně. Všechno na stránkách iaodg.cz se můžete docílit, kdo, kde a kdy cvičí, za kolik samozřejmě. A právě i v Praze rozjíždíme teď koncept sebeobrany pro ženy. A co si budeme povídat? Není to bouchat, lámat vazy a tak dál, ale je to 60% psychologie a 40% praktické činnosti. Protože ženská první musí psychicky zvládnout nějakou újmu a předejít tady tomu. A potom, že jak chce 40-kilová dáma zastavit nějakého 120-kilového chlapa. Že jo? Takže tam je psychika a vědět, jak načasovat to, prostě aby si s tím mohla poradit. Od té doby, co jste tedy odešel od Legie, jste stihl nejenom založit firmu, ale taky jste stihl, máte 2 syny jednoduše, založit rodinu. Když by vám jeden z vašich 2 synů za vámi přišel jednou tak, jak vy jste přišel za tatínkem, že chcete být tedy havířem a teď by váš syn za vámi přišel a řekl by vám, že chce jít do cizinecké Legie. Zachoval byste se jako tatínek, že byste napustil tu vanu a řekl by, vyber si jiné povolání, nebo tě tady utopím, anebo byste mu to dovolil a já, doporučil možná? Já bych právě reagoval trošku jinak, protože táta věděl, že práci těžkou, kterou dělal, a to taky můžu tady jakoby trošku zdůraznit, že hornická práce je strašně těžká práce a nemají rekompons jakoby po tom, že nechají tam život a nemají z toho nic.
Já si řeknu třeba, co jsem si říkal já, že nebyl jsem 15 let, makal jsem na sobě, Legie mi vlastně všechno dala. Jak bych to, nic mi jakoby nevzala, protože naučil jsem se jazyky, jezdil jsem po celém světě, mám doživotní rentu, jsem zajištěný. A je to pozitivní, není to to stejné, co jakoby táta mi chtěl říct, že prostě on mi to řekl na schvál, abych nedopadl jak tak, že bych nic na konci neměl. On mi vždycky říkal, já jsem říkal, táto, to jsou medaile, protože dělají světové rekordy a tak dále. Byla tam, si vzpomínám, jedna velká fotografie a dělá tam červené jako křížky a říkám, táto, jsem byl menší, že jo, říkám, co to je? A on říká, no to už jsou kamarádi, kteří už tady nejsou. Že a z toho 90 členého kolektivu dneska možná zůstali 3, 4. Ale to jste zažil taky. No ale netolik. Mm-hmm. A netolik. Jo, to bylo jakoby, samozřejmě bylo to něco za něco, ale můžu to říct tak, že třeba když ten voják umře, tak má aspoň nějakou velkou ceremonii, má tam nějaké, jak bych to řekl, ocenění. Třeba teďkom padlo hodně vojáků z francouzské armády, protože to je spojitost s cizineckou legií v Afghánistánu, ale máme tam institut invalidů, člověk, když nemá kam jít, tak se má, nemusí zůstat pod mostem. A jsou tam prostě ty jakoby složky té společnosti, které jakoby se dokážou ty vojáky postarat. Co si myslím, že i vůči vojákům tady v České republice, nechci do toho zasahovat, jo, ale je to lepší než dříve, taky to bylo málo, říkají syndromy války a tak dále, psychická, že jo, příprava. Jak člověk si s tím chce poradit? Tak my jsme téma vyčerpali zcela. Mým dnešním hostem byl bývalý legionář Stanislav Gazík. Já děkuji, že jste přišel. Mějte se hezky, na shledanou. Děkuji za pozvání. I s vámi, milí diváci, se loučím. Přeji hezký večer a dobrou noc.